Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravím vás od krásného, nádherného Kildy Beldy, ten prsáčka u Tůlkového darebáčka, který dědeček Vasilek. Tak a Kilda vás zdraví, hlásí, že se mu daří dobře, ale hlásí, že teďka v těch teplých dnech prodělal zánět močového měchýře, až takový, že to muselo jít vlastně odejít do diagnostické laboratoře. Ono to totiž vůbec nevypadalo, ale my jsme evidovali, že je něco špatně a skutečně to tam bylo. No a vlastně Kilda pochází z areálu z jedné z pražských firem, tam se mocodní lidé, zaměstnanci starali o kastrace kočiček, ale všimli si, že Kilda není úplně v pořádku. A tak byl převezen vlastně do útulku. Tady nezapomeneme na to, jak on dračil v uvozovkách, zlobil, dračil v karanténní klíčce. On tam, já jsem se ho bála v té době, on tam převrátil mističky, rozstupoval pleny, jo, a teď jsem se bála na něj sáhnout a v té době, když měl ještě ocásek, on nenosil dětskou plenu a takový vlastně prostor v rámci pen prsáčku musíte uklízet, musíte být bystřejší a uklízet mnohem více, protože takové zvířátko upouští opravdu nekontrolovaně, takže to nebyla legrace. Pak odešel, když už se povedlo dílko, tak odešel do výběhu jedničky na stabilizaci, tam si ho srovnal Mio. Mio je nekonfliktní kocourek, vždycky si dokázal ty kamarády nějak urovnat, porovnat a tak dále. A poté, když kocourek měl zanícenýho pindíka, tam jsme sledovali, jak vylučuje, a když měl zanícenýho pindíka, tak odešel vlastně na hospitalizaci tady nahoru do vyšetřovničky a když se přeléčil, tak už zůstal v hlavní kočičí skupině. Tak už zůstal v hlavní kočičí skupince a zkrátka dobře, tady už vlastně měl dětskou plenu a začal si na nás zvykat a zvykal si pomalinku, ale jistě si zvykal. On nebyl nikdy úplný plašánek a bylo to takové pometlo potřeštěné a tak dále. Nakonec si na nás zvykl a stejné to bylo s návštěvami. Nejdříve se před návštěvičkami bazárkovými schovával a pak v tetahu zlobí kocourka, máme takový rituálky, on zlobí tetu, teta jeho. Nejdříve se před návštěvičkami schovával, teď už před nimi trajda, předvádí se schválně sundávat trenýrky a tak dále, takže je veselo mnohdy v útulečku. No a Kilda Belda, ten prsáček, útulkový darváček vás všechny zlobí, zdraví, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase, tak poštípejte tu, skopejte tu do kuličky, tak do krychličky, mějte se krásně. Děkujeme, nashledanou, ozveme se zase, od něj to naštěstí nebolí, přátelé, jo, abyste věděli, on se občas se nastaví, bříško má vyholený, my jsme dělali sonografii bříška, no a je potřeba mu ještě čistit prdelku, to ještě doplním, takže mějte se, nashledanou, ozveme se zase.